dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všichni, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Jestli dovolíte, abych začal otázkou, kterou jsem položil tady do naší aplikace Náš názor, teda ne naší, ale aplikace, kam dávám otázky. A já jsem tam dal otázku, sledujete takzvaně fejkové weby? Fejkové je takový zčeštělej výraz z anglického, jakože jsou nepravý, falešný, prolhaný a podobně. A odpověď je, 7% píše, že je sleduje, 83% píše, že ne. A mých oblíbený kategorii nevím je 10%. Má to ale takovej jeden zádrhel. To jestli je ten web fejkovej nebo ne, si určujete sami. Což je taková nepříjemná drobnost. A já si myslím, že se v tom docela vyznám, taky na to mám roky, abych jako poznal, co je úplný nesmysl a co ne. A můžu říct, že situace je čím dál nepřehlednější, protože fejkový weby, které jsou zjevně prolhaný a plédujou za nějaký politický názory a přesvědčení a je to evidentní politický aktivismus, občas překvapivě zveřejnějí pravdu. A ty tradiční weby nebo patřící tradičním médiím zase občas překvapivě zveřejnějí ne lež, oni nelžou, ale tak, jak si interpretují nebo vynechají kus podstaty tak, aby to vyhovovalo jejich zase politickému zájmu, přesvědčení, prostě jejich interpretaci, která se jim zdá dobrá. Čili ty nefejkový začínají být trochu fejkový, fejkový občas napíšou pravdu, čili bývají dvě možnosti, buď nečíst nic, nebo všechno. Výsledek je stejný, na konci nevíte nic. Ale to je jenom, pokud jde o ty weby, ono se to bude vyvíjet, myslím si, čím dál k horšímu. Ale my žijeme samozřejmě tenhle týden všichni Ester Ledeckou, což je naše hvězda, a ne naše, ale světová. A je to, jak já říkám, jako se říká americký sen, tak tohle je česká pohádka. Je z toho jakoby trochu vůně Emila Zátopka, ale taky panenkovi penalty na mistrovství Evropy. A Ester Ledecká patří do téhle kategorie zázraku, který není k uvěření. Ale koukal jsem, že už v novinách nefejkových se objevilo, že rozkryla vlastně problém, že nemáme systém na to, jak hledat sportovce, jak je pěstovat, jak je budovat a připravit jim kariéru. No myslím si, že ho nemáme, ten systém, nebo ho nemáme dobrý. A myslím si, že ale na světě současně není systém, který by vytvořil Ester Ledeckou. To může udělat jenom Ester. To je její síla. Síla osobnosti, jako je Ester, která jede závod na pučených lyžích v disciplíně, v který nezávodí. A protože je jaká je, tak vyhraje. Čili my nepotřebujeme, milí novináři, systém jenom na to, jak si budovat nebo prospívat našim sportovcům, ale podporovat naše silné osobnosti. A to je to, co téhle společnosti chybí globálně a novinám zvlášť. Ostatně i vůči Ester Ledecký bylo například veřejnoprávní rádio, když jim odmítla dát rozhovor, protože měla trošku jiný starosti, je na olympiádě, drzej a sprostej článek a nazvali ji vycházející hvězdičkou. Ne, vy jste zacházející smrad.